Berlioz ve všech svých symfoniích i ve velkých skladbách používá obrovský aparát, na tu dobu naprosto nevídaný. Kromě všech nástrojů máme i tu možnost uvidět a uslyšet oba sbory, jak sbor Národního divadla, tak sbor státní opery. Berlioz zajímavým způsobem píše mužský sbor, to znamená, že velmi často se dostává tenorová skupina do tak nízkých poloh, že zpívá dokonce i pod baritonem, někdy i pod basem. Má to zajímavý efekt, že ten sbor zní barevně docela jinak, neobvykle. Samozřejmě velmi významnou událostí je návrat po letech pana Pavla Černocha na jeviště Národního divadla. Tento Berliozův Faust není úplně nejvděčnější role v porovnání s tím, jak je náročná pro tenoristu. Má dvě krásné árie, ale ani jedna z těch árií není taková ta árie na velký potlesk. To, co my si vždycky přejeme, že skončíme na nějakém vysokém tónu a potom je frenetický potlesk. To se u Berlioze nekoná.